Můžeme se vyrovnat s minulostí, když ji neznáme? Já jsem rok nevyšla z cely bez zavázaných očí. Na nohy mi dali ty okovy, že když jsme měli pendrekem, tak jsem měl pouta na rukou. Postbellum, to je tým reportérů, kteří objíždějí pamětníky a zaznamenávají jejich vzpomínky. Každý den se tam popravovalo a jak když se otevírala cela, tak už jsem si myslel, že jdou pro mě. Ve spolupráci s Českým rozhlasem a Ústavem pro studium totalitních režimů shromažďujeme stovky výpovědí. Vytváříme pestrou mozaiku, ve které se zrcadlí 20. století. Já si myslím, i v té státní bezpečnosti menšina týrala lidi, vysloveně menšina. Dobrý den, jmenuji se Petr. Budu hovořit o tom, jak jsem se stal agentem STB. Sledujte pamětnický portál, sledujte digitální archiv 3x2tv.pamětnaroda.cz. Já například vůbec nevím s kým, ani nevím jméno vůbec, kde, co. Každý národ má své hrdiny a zbabělce, temná období a chvíle velkých činů. My jsme měli zájem, aby vy jste žili v lepších časech. Každý jsme součástí paměti národa a každý se musíme vyrovnat s minulostí. 20. století v příbězích najdete na internetové adrese 3x2tv.pamětnaroda.cz.